Martine, první zápas ze Slávy, jaké to dneska bylo? Tak bylo to náročné, přišel jsem sem včera ještě len, tak s mužstvom jsem se tak narychlo zoznámil. Nebylo to jednoduché prostě do toho zápasu vstupit, ale tak těším se, že ten druhý polčas jsme to zlomili a otočili jsme ten zápas a vyhrali. Vy jste přišel do průběhu druhého poločasu, jaké jste dostal od trenéra pokyny? Tak důležité bylo chytit se trošku prvou prihrávku, aby jsem se trošku s tím prostředím celým zoznámil, lebo přece není to jednoduché, ale tak doufám, že to celkom dobře dopadlo a těším se z toho. Vy jste měl několik šancí, co chybělo tomu, abyste se také zapsal do střelecké listiny? Tak možno trošku toho šťastě, aby mi ta lopta z té nohy neutěkla a mohl být gól, ale nakonec si myslím, že to aj tak stačilo na to vítězstvo. Co jste říkal, soupeři, oni hodně bránili, využívali protiútoky, přišli na vás velice dobře takticky připravení. Tak já jsem si včera stihl pozrat nějaké zápasy, jejich zostrihy a viděl jsem, jak budu bránit. A i počas toho prvého poločasu jsem viděl, jak fungují, dost běhali, velmi dobře bránili. Bylo málo priestoru vpredu, ale aj tak jsme měli dost šancí, které jsme mohli využít a zvítězit. Jak se vám hrálo s novými spoluhráči? Stačil jste se s nimi seznámit vůbec? Tak těšil jsem se s nimi, poznal jsem zatím iba Jana Homolu, ale věděl jsem o hráčoch, kteří jsou tu, či už jsem proti ním hrál na reprezentační úrovni a myslím si, že to celkom dobře dopadlo. Věřil jste tomu, že zápas otočíte, i když těch šancí přibývalo, trefilovali jste břevna, tyčky, že nakonec Slávě zvítězí dnes? Tak já jsem sem přišel vyhrávat a doufám, že to tak bude nadále a stále treba věřit tomu, aby ty gole padaly a prostě aby ten zápas vždycky dobře dopadl. Je to, bývají zápasy na Slovensku taky takhle dramatické, nebo to bývá jinak? Právě ta slovenská liga je v tomto trošku problematická, odlišná, že tam je to ozaj o dvoch kluboch, o Pinerole a Slovmatiku a ty ostatné kluby jsou trošku na slabšej úrovni, ale tuto je vidět, že v té lige může každý s každým vyhrať alebo prehrať a to se mi páči, že to je vyrovnané, je to bojovnější, je to rychlejší a preto jsem se sem těšil. Zažil jste první vítěznou děkovačku, znal jste ji, když jste sem přijel? Ne, vůbec jsem to nepoznal a snažil jsem se neopakovat podle fanoušiků. Jak se vám to líbilo? Bylo to super. Co ty další zápasy? Očekáváte, že dostanete od trenéra více ještě prostoru než dneska? Tak já jsem ani dneska nečekal, že nějaký priestor dostanem. Já jsem sem preto přišel tak narychlo, aby jsem se čím skôr aklimatizoval. Včera mi pan Kolman ještě volal, že ten prestup vyšel a můžem prísť hneď, tak hneď jsem neváhal a přišel jsem, aby jsem aspoň trošku prostředě spoznal a skôr jsem bol s kabínou. Děkujeme za rozhovor, přejeme, aby ta bilance byla stále vítězná.